sebehodnota, základ všeho, vůbec vztahu sám k sobě. Sebehodnota. Ty zase jednoduchou věc, co jsem zvládla. Co jste zvládli v životě? Vystudovat. Vybudovat firmu. Porodit děti, výborně. Třeba udělat řidičák a řekněte, to byla taková dřina, jsem vděčná, jsem to prostě zvládla. Ale vy jste zvládli, prostě už jste také dospělí, jste to museli zvládnout hodně, protože už, jako už máte určitě něco za sebou. A zvládli jste i něco překonat, i něco, co jste zvládli? Koupit barák třeba. A třeba jste zvládli někomu říct ne. Konečně jste někomu i vládli se postavit. Láskyplně. Někdo to ještě nezvládl. Pak to může dneska zapracovat. Že jsem zvládla si prosadit třeba svoje. A řekněte mi, je někde nějaký seznam toho, co je... Tohle je seznam věcí, které jsou hodnotné a až když tyhle zvládnu, takový to je ti 60 a byl si v Rusku, že takový ty moudrá a dokávač není 60 a byl si v Rusku, tak pořád seš... A věřte mi, že oni to potom posunou, až ti bude 80. Už se tam dohrabete k té 60 a zjistíte, že to stejně nestačí. Takže o tom to není, že by někdo jiný určil. Já mám hodnotu, já jsem tohle zvládla, protože vy sami dokážete posoudit, co to z toho, co jste zvládli, kolik se tomu dali úsilí, co jste museli v sobě překonat, jaký bloky vzorce v hlavě odstranit, mimo komfortní zóny, jak to mohlo bolet, ať je to ukončení vztahu, nebo změna práce, nebo začít podnikat, nebo stavět barák. Jenom zase vy sami dokážete tu hodnotu, tu sebehodnotu určit. A jestli to z vás teď leze těžko, nebo říká, co já jsem tam vlastně, tak si dneska udělejte ten domácí úkol tam a napište si, co jsem všechno zvládla. A znám na coachingu, tam to kolikrát neumí říct, a já nevím, a to. No a potom, jak si to všechno otevřou, tak jsou to seznamy. A pak říkám, to si teď přečtěte, každý den ráno, dokud si to neukotvíte v té hlavě, abyste věděli, tohle jsem všechno zvládla. A mám hodnotu jako člověk, jako, a ne, není to hodnota, až mi někdo ji posoudí z hlediska výplaty, nebo až mi řekne, že jsem teda hodnotnej. Jak to asi dopadne? Budu furt se snažit, teda ať mi on posoudí. Ale to musí začít tady, u nás. A my, když tady čekáme, až nás druhý ohodnotí, druhý řekne, jestli jsme sebevědomí, tak jsme vlastně závislí. To jste vlastně závisláci, jo? Představte, stojíte jak závisláci a čekáte dávku. Dávku lásky, dávku hodnoty, dávku ocenění. Stojíte ve dvojkách a čekáte tu dávku. A jestli mi někdo dá, tak tam stojíme nesebevědomí, nesebejistý, protože vlastně si neumíme dát sami sobě tu dávku. A tam je ten největší zakopaný pes, že čekáme, jak to okolí nás ocení, ohodnotí. Ale pak tady budeme stát do nekonečna. Oni nás třeba ohodnotí, ale je to krátkodobě, je to jenom taková dávka. Já se teď cítím na 10, partner mi vyznal lásku, nebo mi řekli, že jsem šikovná. A co to v tu chvíli znamená? Jsme najednou? Je to vlastně jenom závislost na tom, jestli nám toto okolí řekne.